Protože my to takhle máme rádi. Naše písnička se jmenuje Ponorka. Kdybyste hledali, o čem to je, není to nic hlubokýho. Je to prostě o tom, že nenávidím vstávání. Jmenuje se to Ponorka. Pojďme. Jo. Představila svoji kapelu, protože bez ní bych tady nemohla být. Jsou to kluci, kteří se mnou hrají už dlouhou dobu. Začnu z téhle strany. Kytarista, to můžete poznat podle kytary. Veselý, usměvavý, hodný. Velký potles, tohle je Martin! A hned za ním na bicí sympatický člověk, ačkoliv má pohled vraha, je hrozně hodný. Má krásnou ženu, takže babi, sorry. Tohle je náš Roman! Yeah! Na basu nám hraje taky sympatiální. Strašně chytrý, inteligentní a skvělý kuchař. Na druhou kytaru. Člověk, který nespí, kvůli tomu, jak nechytrej. Hrozně dobrý kytarista, velký potles, tohle je náš Tomáš. Na piano, kapelník nejmladší, napůl Angličan. Měřím 167 cm, jsem optimistka, kolik vážím si můžete přečíst v Blesku. Jsem hrozně ráda, že jsme tady byli pozváni. Mějte hezký den, hezký večer. Právě vám hrála Eva Farna s kapelou. Takže trošku rozjet.